Já jsem tam měl tři varianty, že by to bylo buď do třech hromádek, to znamená poslanec, asistenti, kanceláře, nebo dvě hromádky, poslanec a ty náhrady, asistenti, kanceláře, anebo jedna hromádka. Vám se líbí kolik hromádek? Jedna, dvě nebo tři? Tam nejde o hromádky, tam jde o tu transparentnost, protože ty hromádky, to je jedno. A jestli je to v jedné hromádce nebo není, protože zase na ty hromádky se to lépe kontroluje. Protože jestli to bude jedna hromádka, tak nemáte kontrolu. Když to bude na ty hromádky, tak se ta kontrola existuje. Vy se tomu smějete, ale je to logické. Já se jenom omlouvám. Teď jediná věc, která je podstatná, aby se našla dostatečná hromádka poslanců, která to schválí po těch volbách.